Ahoj, pizza hlásí doktor Z s dalším videem z RCT Skylines. Na mnoha místech kolabuje doprava, to si nevšimnejte. Zrušil jsem i náš kanálový projekt zatím, no si také nevšimnejte. Já jsem koukal, prostě to furt nešlo, já nevím. Furt prostě ta voda mizela, nebo byla divně, v některých místech jí bylo moc, v některých jí bylo málo, nechápal jsem. Přijde, jak kdyby tady to bylo jako nakloněný nějak, tahle část země tady, a tady se hromadila voda a tady bylo prázdno. Nevím, koukal jsem nějaký YouTube video, borec tam dělal v podstatě to stejný jak já, respektive měl nějaký menší takhle kanál, tak poloviční asi v podstatě z toho vedl, nebo takovou nádrž, z toho vedl kanál a pak to různě vedl skrz město a měl tam právě i dopravu různou jako trajekty a tohle, což mi ani nenapadlo, ale to už se dopracoval, ale já jsem to chtěl jenom jako čistě vizuální věc a mít takový ty mosty a lávky přes to, že a kolem baráky a tak dále, to bylo super, no. Zatím z toho sešlo, uvidíme co dál. Ona i ta hladina té vody tak divně vždycky klesne. No hladina, ona ta hladina vlastně koresponduje s tímhle, to je taky trošku... Já můžu prostě dělat úroveň hladiny, že jo? Já ji můžu upravit. Problém je, že když zvednu hladinu tady, aby se jako trošku dosahovala vejš, tak se mi zvedne i tady, kde jako už je to moc a zaplaví mi to některé prostě části tady. Takže už tady nám hoří. Tady nám hoří. No takže zatím to nechám bejt, uvidím, jestli na to dostanu zase chuť se s tím poprat, tak to můžeme zkusit. Tady nám nějak operujou zločinci. Vysoká kriminalita. Policejní stanice by měla být tady, ne? Jedna je tady, druhá je tady. To je možná tak mezi, že... Počkej, a cože to tam psali? Vězení. Kapacita vězení. Ty policejní stanice mají nějakou kapacitu, ne? Jako vězení. Počkej, kde byla? Tady. 46. Oni mají zadržovací cely. No, oni... Máme jako vězení jako takový, že ho můžeme dělat. Myslím, že tady je... tohle prison? Tohle prison. Co je tohle? Content creator pak. Intelligence agency. Wow. Jako, k čemu to je, upřímně, k čemu ta budova je v té hře? Můžeme zaúkolovat tajnou službu s veřejnými a tajnými operacemi, jako... Co? Připadá, že to je jenom tak, jako aby to tam něco bylo. Tak je tady taková nějaká hezká budova. Jako, je to hezká budova, to je asi tak všechno možná, co to je. Nebo jestli tam jsou nějaké jako, věci, co se s tím dají dělat, nevím, tyjo. Možná se k tomu někdo pracujeme. Hele, vězení. Co myslíte? Kam bychom mohli dát jako vězení? Trapně na nějaký ostrov tady? Tady se dál rozšiřovat nemůžeme. Respektive, já jsem nějaký uzamknutý. Máme 9 políček, to myslím, že za... Nebo možná musím dosáhnout určitý populace, že jo, aby se mi to dal to. Jestli si... Buď, anebo to musím odemknout pomocí nějakého módu zase. Teď už si nepamatuju, jestli to je... Co je tohle z toho? Jo, tady máme nějaký ty unikátní ty... Všechno máme většinou odemklý, to jsou nějaký ty trajekty. Dobrý, tady máme monumenty, to je všechno zamknutý, hele, tady mám něco postavenýho, tyjo, jedna, ok. Doomsday Vault, no to nepotřebujeme, Ultimate Recycling Plant, tady v podstatě jakoby Castle of Lord Chirpwick, tyjo, tohle kdybychom odemkli, víte kam bych to dal? A je na ten kopec, tady by byl hrad, já bych to musel teda prvé splácnout nějak, i když tady je docela dobrá placka, tady bychom dali hrad, tyjo, ok. To není špatné. A co potřebujeme? Tu bránu. Clock Tower. Old Market Street. Co je tohle? Sea Fortress. What? Observation Tower. Statue of Colossalus. Wow. Můžu to posunout? Nemůžu. Ty logo.
Počkej, to jsou monumenty tohle. Jo, ok. Já myslím, že nějaký... Nemůžu, ok. Tady byl ale ten... tohle. Ne, to je business park, to je něco jiného. Počkej. Tady jsem něco viděl. Winter market. To je dobrý, ale nejsme v zimě. To by bylo divný, kdyby tam na tom tržišti byla zima. No to jsou ty budovy, ale... Počkej, a jak odemknu teda? Já jsem chtěl stavět ty bláho a já tady projíždím tyhle věci. Construct City Arc. To jsem tam viděl. To vím, že tam je. To jsem měl odemknutý. To nevím, ale... Observation Tower taky. A Market Street myslím, že taky. Co je tohle? Vertical Farm. Wow. Jsou propy už jenom tohle. Oriental Pear Tower. Si možná pletu s tímhle. Ne, ten oblouk tady je. City Arc, to je ono. No, ok. Kam to dáme? Kam to prdnem, ty bláho. Někam jako, kde to dává smysl, že jo? Jo, tady by to dávalo docela smysl i, ale... Musím zbourat tyhle budovy. A nebo... Pojď, vejdi se. Ne. A když to dáme sem? Jo, ale tady to je taky divný a navíc to není přímo centrovaný. Kde ještě by to dávalo takový jako nějaký šmyšl? Tady do toho centra, když by vyjížděli lidi. Jo, tady to... A dobrý, to jsem, no. To už tak přesuneme. Protože tady bude jako nový město v podstatě, jo? Tady vyjížděj a tady to bude obrovský. Tady ještě to tady, někdy otevřu tady. Tak, já jsem tady udělal normálně jako průmysl, protože našim obchodníkům začaly jako docházet ty normální věci, jako se kterými můžou obchodovat. Tady zase hořelo, to je neskutečný. Furt hoří, máme tady hasiče, něco tady máme. Tady nejsou vůbec hasiči, počkej, tady, ne, to je záchranka, tady hasiči. Tak, a něco tady máme, dobrý. Tady nejsou hasiči. A ty tady jako nedosáhnou ty malý? Tak sem dáme ještě ty malý jedny. To by mělo být dobrý, ne? Prej ne. Možná to je spíš jenom jako riziko toho poža... Ono se postupně bude snižovat? Většinou to je okamžitě. Je spíš jako riziko asi požáru, než cokoliv jinýho. No já jsem tady udělal pár propojení, tady jsem to takhle propojil, to dávalo jako docela smysl. Tady jsem napojil takhle na tu dálnici, protože tady tohle je brutální nesmysl, co jsem tady postavil, že jo, samozřejmě jako vždycky, ale... To nějak přežijeme. Hele, tyhle, tady, já jsem to tady nenapojil, vidíte to, to je chyba zásadní. Tady lidi přicházejí. Wow, to byl flash. Wow, co dělají ty lidi? Nevím, každopádně. Tím tady dáme cestu takhle. A... Takhle, nějak relativně symetricky. Dobrá, tady jsem tak viděl nějaký podjezd, nebo to tady bylo. Tady jsem udělal výjezdy z tohohle kruháče, protože oni vlastně jezdili všichni takhle sem, tady sjeli, tady se to šrocovalo, tady jeli sem nebo sem, takže já jsem udělal, ať rovnou můžou, ať se vyhnou tomuhle v podstatě, pokud vyloženě jako nepotřebujou, no. Nesmysl takovej, ale budíš, no. Pojďme tady budovat nějaký nový... Hele, tady tohle, to je taková krásná čtvrť, to se mi líbí. Tady máme park velký. Je tu ruský kolo. Je tu tenisový kurt, prostě proč ne, že jo? Je tu bazén, nebo koupaliště tu je takhle veřejný. A tady ještě můžeme něco vymyslet, něco takového malého, co by tady mohlo být. Sem dáme... jo, něco opravdu malého, protože tady je tak 2x2, možná 3x3 spíš. Nějaký dětský... Co to je 4x4, to se tam nevleze, okej. Okay. Taky ne. Tyhle, to je obrovský. Jak můžeme to dát i sem, takhle, aby to jako navazovalo, přesahovalo dál, tak bude takové jako takový centrum zábavy.
A nebo to můžu dát se... Jo, počkej, sem to dám, jak to vypadá. To je moc betonový, proč to udělali tak betonový? Je škoda, že když si otevřete ty parky, že se vám to přepne do tohle pohledu. Že nevidíte, jak to vypadá v podstatě. Jajajajajajajajaj. Tady dětský hřiště, to je jednakrát jedna, to můžeme udělat třeba tady. Proč ne? Je blbý, že ty jednakrát jedna parky vlastně stavíte jenom u silnic, že jo? A je divný mít takovýhle dětský houpačky těsně vedle křižovatky nebo silnice. Vždycky jsem říkal, to je, když si já vzpomenu, jak jsme se s bratrancema na houpačkách houpali, to byly takový ty starý komunistický houpačky, takový ty kovový, ne řetízkový, ne plastový, ne dřevěný, ale kovová, jediný dřevo tam bylo sedátko, že jo. Kovová sedačka, myslím, že to děda dokonce na tom sídlišti ještě dělal, má to tam v podstatě jako vyrobil celou tu houpačku, nebo minimálně ji spravoval, co vím. Tak byla taková svařený kusy, prostě tyčí k sobě a houpačka a si pamatuju, že jsme na tom stáli na těch houpačkách a houpali se ve stoje a v podstatě se zhoupávali až jako do 90 stupňového úhlu, prostě nebo jako kolmo, rovnoběžně se zemí jsme v podstatě leželi. Byli jsme, tak když si představím, že ty děcka to dělají tady vedle té silnice, tak odlítnou přímo na čelní sklo. Něco malýho. KFCčko tady dáme, tyjo, ať si odběhnou. Něco malýho dáme tam KFCčko, ne, dáme tam KFCčko a ještě něco malýho tam musíme dát. No, jako jsem to myslel spíš. Čtyřikrát čtyři Sunday Park. Michaelův. Tak, dáme tam tenhle, ještě tady mám nějaký Spiral Park. 3x3 deko, Art deko. Třikrát si tam nevejde, 2x2, myslím, že tady mám 2x2 taky nějaký parky. Od toho Michaela, nebo Michala, možná spíš. A tohle to je další. Já vím, co víceméně stejný. A to nevadí, tohle to je jako hezký, to je. Hele, můžu tady protáhnu já tady cestu nějakou. Když tohle to všechno povypínáme, tyhle nesmysly. Jo, neprotáhnu. Jajajajajajaj. Můžu tohle vypnout a třeba... To půjde, to musí jít. Yes. Šlo to. Krásný. No a tady to ještě napojíme samozřejmě na tohle, ne? Proč ne? A tady můžeme dát ještě něco. Co? No, ježišmarja. No. Tohle nenapojíme už, ne? No, ono to tam na ty okraje toho parku jsou tady. Tam bych chtělo pak ten. Tam bych chtělo, já vím, budete zase všichni říkat, že mám mluvit. No. Tam bych chtělo dát... ten mod jeden. Já vždycky si na to vzpomenu, až to natáčím. Já si na to nespomenu ani moc, jako když to hraju, protože když to hraju, tak já většinou na něco koukám, nebo koukám, no, a hraju a mám zaplay u toho stream, nějakej, nebo nějaký seriál, většinou stream, a, že jako té hře, já většinou prostě stavím jenom si takhle jako nějaký domečky a silnice a tohle, a to většinou člověk úplně nemusí u toho nějak jako nutně, nezbytně nutně extrémně přemýšlet, že jo. A já si na to nikdy nespomenu, mě to nikdy nenapadne, jakože měl by si stáhnout ty mody, když máš volnou chvíli. Ne, vzpomenu si na to vždycky až v momentě, kdy natáčím. Hele, víte, co jsem tady udělal? Já jsem tady udělal tramvajovou trať. Tady. A tady jsem zapomněl upgradeovat. Okej, to možná najdeme i přes tramvaje, ne?
Tak vede to sem. Je to taková okružní... Ten park jsem furt nedokončil mimochodem. Musím někdy dopracovat. Co je? Nemáme dostatek vzdělaných pracovníků. Středně vzdělaných. Střední škola nám chybí nějak. Public Library Users 40. Chcete mi říct, že máme, kolik máme lidí na univerzitě? Kde se hoří? Že máme 447 studentů na univerzitě. To je málo. A na středních školách máme rozhodně, nevím, tady se to píše, ne? Kolik máme na středních školách studentů, nebo nepíše? Tady se píše, kolik jich může být a kolik máme kapacitu. Kolik jako vhodných pro střední školy. Řekněme, že máme 2200, kapacita je plná teda v tom případě. OK, máme 2200 studentů a 400 něco studentů, řekněme 400 studentů, 2600 studentů na středních a vysokých školách. Vy chcete říct, že jenom 37 lidí je ve veřejné knihovně. Studovali někdy na tý, jako studovali někdy na škole ty vývojáři? Kurňa. Ne, tak to je 0 z 10, to je nereálný. Absolutně nereálná hra. Boha, si pamatuju vždycky na škole, když zašlo zkouškový, tak jsme dostali za úkol si přečíst nějakou knížku, nebo potřebovali jsme k povinný četbě ke zkoušce nějakou, to nechci, nějakou knihu. Ta kniha, to je obrovská knihovna. Ta kniha byla, a to jsem v Praze byl, prosím pěkně. Ta kniha byla všeho všudy ve třech, ve čtyřech výtiskách. A v výtiscích a tu knížku jenom v naší jako skupině, v naší třídě řekněme, si mělo přečíst 20 lidí. Co další vysoké školy? To mě vždycky jako fascinovalo, hlavně jako, že to nikdo relativně jako nikdo neřešil s vyučujících, jakože možná to byla součást výuky. Možná právě to byla součást výuky. Něco jako Battle Royale. Kdo z vás zvládne sehnat tuto knihu, je skutečně hoden vysokoškolského studia. Díky bohu za ulož to. Možná. Dneska knihovna. Dobrá, tak jo. Boha jeho. Now the hit Equine Economic Simulator has a new expansion that delves into the cutthroat world. Tady jsou hasiči všude. Na to budeme potřebovat vrtulníky možná. Tady je kriminalita. Počkej, to mi neříkej, že tady může být takováhle kriminalita jako. Tady mám malou stanici a tady je velká stanice. Tyhle, tak sem dáme ještě jednu malou stanici. Tam jsem. Přímo. Protože tady se bude rozšiřovat dál, takže to bude v pohodě. Tyhle, tady ty černé stopy. Požár. Požár? Ne, tady má jenom divný vkus. Ty reklamy. Nope. Tak. Tady bude potřeba něco udělat. Nebudu vymýšlet teďka, ale... Teďka... si vymyslíme... kancly moc nechtějí už. To mají blbý. Obchod tady stavit nechci. Vrtulník? Jasně. A jede pro vodu. Letí pro vodu. Ta hladina klesá furt permanentně. Jako ono teoreticky by tam šlo asi dát jako ten zdroj, nastavit ho tak, aby udržoval tu hladinu furt jako... To by asi šlo vychytat.
Různý ty požáry. Teď mi hoří nová policejní stanice, ne. Ach jo. Tak, počkejte, odemklo se to v tom? Jo, odemklo, vidíte to. Tak, teď musíme najít Clock Tower, to nevím, ale Observation Tower jsem myslím, že někde viděl taky. Musíme projít všechno. Nedá se svítit. Možná ji nemám ještě odemknutou. Tohle je ta ulice, ne? Old Market Street, jo. Walking Tours. Ježiš, to budu muset využívat takový ty jejich special districty, ne? A dělat tyhle ty... Co to je tohle z toho? Nature Reserve? Ne. Nebo? Jako Walking City Park? Se musím podívat na tyhle ty věci. Jo, tady jsou nějaký parky ještě městský. Plaza with Trees. Jsem úplně nikdy... tady máme park. Si nechám na jindy. Na nějakou novou čtvrť. Tady těch parků je relativně dost. Já jsem nikdy tyhle ty... jejich... zoo a takovéhle věci příliš jako nedělal. Kde uděláme novou? Tady je to relativně zabydlení a bez toho, no myslím, že jako víc bydlení tady úplně dávat nechci, až na nějaký malý jako detaily. Aniž bych teda... do prčic. Aniž bych teda začal jako stavět další tady to se mi teďka nechce úplně. Je to relativně... okay. Proces z častého stavění, mazání a znovu stavění a tak dále, takže se mi úplně nechce teďka dělat. Ale tady mám takovou novou čtvrť vedle solární elektrárny, která by mohla sloužit taky jako k nějakým tady činnostem. Tady by mohla být taková nějaká nová... Teď co, já se s tím možná nebudu štvát. A uděláme to takhle. Jenom. Uvidíme, co z toho vypadne. Mě to vždycky líbí, když se ten počítač jako... Nebo když z toho takhle vypadnou nějaký baráčky. Tak, a rozhodně by to chtělo ještě nějaký ten park teda. Ale ne tamten, protože to jsou taky jako moc v centru jako parky mezi věžákama. To se mi nelíbí. Klasický tady dáme nějaký normální, běžný. Tenhle ten velký, ten malý, ten je moc velký a ten je moc... něco takového. Myslím, že tu není voda, ale že jo. No, to si pište, že tu není voda. Takže tu dáme takhle vodu. Tak a rozhodně tu není elektřina. Já mám pocit, že tyhle ty... Tak divně propojený všechno, no už se mi do toho nechce hrabat. Něco odpojím, bohužel. Přemýšlím, kde budu teďka jako stavět... něco. Tady to necháme na poslední chvíli. Ale jakmile se dostaneme sem, tak ono se to spojí automaticky. Jo, ale víte, co uděláme? Rozhodně naši klasiku ve formě cestiček. No a tady bych udělal přechod. Jenže já prostě nemám... Mimochodem, mě zmizely všechny... Koukejte na to. Mě zmizely všechny přechody, já nevím proč, ale tady, tady jsou přechody. Bum. A nejsou. Já nevím, co se stalo. Tady jsem s tím si nehrál. Něco, máte pocit, že tam mám jeden mod, který jsem myslel, že je něco jiného, než ve skutečnosti je a že mi smazal všechny přechody. Nebo jako tam jsou, ale nejsou vidět, no. Nevím teda jako, co to je za mod. Nebo jako k čemu je dobrý takový mod, že nevidíte. Že nevidíte přechod.
nějakou zakroucenou cestičku. Bude možná lepší tady odsaď asi. Kdybyste jako náhodou chtěli jít tady takhle sem, tak můžete jít tady. Dobrá. Ne, že by jako ty cestičky někdy dávaly nějaký extra smysl, jo? To zas... Já netvrdím, že dávají nějaký velký smysl. Jen je tam rád mám. Další. Zbytek asi uvidíme. Tak, tady dostanete obchody. Jak jsme na tom se elektřinou a s vodou? S vodou je to horší, krapánek. Dostupnost vody, ale to je dobrý. Budeme řešit, až to bude problém, že? Ježíš, tady úplně vypáleno. Tady jsou lidi nemocní. Proč je tady nemocný? Wow, co to je za baráky tohle? Počkej. Wow, to jsem tady nestavěl. Oh, wow, to musela být nějaká nehoda nebo něco. A to je zajímavý. Oh, takový barák. Já jsem nevěděl, že i ty. Že... Ty velký, tyhle ty high residence jsou na... To je co? To je 1x1? Fakt, že... Oh, wow, to jsem neviděl. Tady zase hoří. Vole, co mám dělat s těma požárama? Co mám dělat s těma požárama? Nevíte nikdo? Protože já nemám nejmenší tušení, jak to vyřešit. No helejte se, uděláme jednu krásnou, nádhernou věc. A to, že nebudeme mít kam dát depo. Nevím, proč ty tramvajové tratě jsou až sem upgradeovaný. Ajajaj, no nic, to dáme tady někam a tu trať, jo, to dáme sem. Ale úplně easy peasy, to dáme sem a tady dáme tu trať. Bum. To je krásný. Nevím, proč se to tady upgradeovalo teda, tady to nechci upgradeovaný. Tady měla být úplně jiná silnice, mimochodem. Tady měla být úplně jiná silnice. A tady měla být úplně jiná silnice. Dobrá, to mělo být asi všechno, že? Výborně. Takže když máme tohle, to samozřejmě je zase bez vody. Tyhle takový kousíček. Jste si mohli natáhnout hadice, ne? Hoši. Dobrá. Tady myslím, že ještě, když se vrátím k tomu školství, když dáme střední školy, tak je to tady docela tragédka, že jo? Jako jo, ale ne, jako mi se tam nechci dávat. Tohle dá tuhle, to je menší škola střední. Tam dali někam sem třeba. Sem k botanické zahradě, sem takhle, tady dozadu. Prdnem to tam, ale nebudeme se s tím spát. Tak, dobrá, máme tady tramvaje, to je krásný. Uděláme zastávku, uděláme teda sulinku tady kolem dokola, jednu tramvajovou sem a tam, tam a zpátky. To je tohle? Tramline. Tak.
uděláme zde. Jak to vychází? Tady dáme takhle na každé straně 3 zastávky, tady dáme po jedný, že jo? To bylo tak jako ideální. A tady v téhle čtvrti dáme zastávku. Tady u parku dáme zastávku. Tady je dokonce autobus, tak můžou přestoupit. To je super. Tady dáme zastávku. Tady dáme zastávku. Kde jsme? Tady. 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 A spojíme to. Tak a uděláme to samý, ale na druhou stranu. Sem. Tady. Zde. Ještě tu. A dokončíme to. A už nám jedou tramvaje. Tramvaje frčí, jo. Šaliny. Jedeme šaliny. To je přesně zvuk, který vydává šalina. Tady to KFCčko. Já se rád takhle koukám, kochám, že? Přímo v tom městě, protože když se koukáte ze zhora, tak to město má úplně jiný vzhled. A teď už jako, nemyslím, jako, že ty budovy nevidíte pořádně, to je jedna věc. Ale za druhý, tady je takový mírný kopec, toho si tam prostě nevšimnete, to nevidíte, že jo. To je super na tom. Jenom vidíte, že takový kopeček, takový stoupání malý. No, vidíte to město trochu jinak. No třeba kolikrát ze zhora se mi může zdát jako hodně blbý nebo hnusný, ale když se ponoříte do toho města, tak najednou jako nevypadá úplně nějak, řekněme, blbě nebo hloupě. Tyhle těch lidí tady? Wow! Naše tramvajová linka zaznamenává velký úspěch. Akorát se tam nevejde dostatek lidí asi. Oni mají ty dopravní prostředky v té vanile, v tom základu, v té hře, strašně poddimenzovaný. Mi přijde. Tady u parku městského to bude, tady bude mega. Trash news. Když se koukneme tady takhle jako ze zhora z baráku. Je krásný. Chci udělat nový screenshoty taky mimochodem. Už na náhledy pro videa. No dobrá, tady to můžeme takhle, to je nějaká divná textura. Nepovedená. No, oni to mají kopírovaný. Jo, to je ale šupák. On udělal základ a pak dělal v tom editoru na to modelování těch budov dělal CTRL-CTRL-V. Protože tam má stejnou... Možná to není chyba, možná to má být jako schválně panel takovej na té budově, ale vypadá to jako chyba. I když ono to vypadá jako... To dodává nějakou texturu. Boha, to budou zácpy tady. To budou strašný zácpy, ještě se na to tady koukneme tady z menší perspektivy. Tohle to je trash news, dopravní zprávy. Je zácpa jako každý den. U městského parku čekají davy na novou tramvajovou linku. Městský park se plní davy lidí plní městský park a policie absolutně nestíhá, protože ji blokuje někdo v nějakým sportáku tady. A je město teda, tady, zhora tady úplně, ptačí pohled, perspektiva, nice. Tak jo, pro dnešek to bude všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo. Můžete dát like, můžete napsat komentář a můžete se podívat i na další, až bude. Pro dnešek je to všechno. Já jsem vlastně postavil tu jadernou elektrárnu, proto jsme v pohodě s elektřinou. Takže pro dnešek je to skutečně vše, mějte se krásně a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.